Česká televize uvádí Hravá angličtina s ptáčky Kiwi. Návštěva muzea. A visit to the museum. Ahoj, Twiny. Ahoj, Twiki. Hello, Kiwis. Tak co je nového? How are you doing? Jo, dneska jdeme tam. Are we visiting a museum today? To je obraz, kluci. A painting. P A I N T I N G. Painting. Painting. Tomu nemusíte rozumět. It's contemporary art. Podívejte. What a nice statue. S T A T U E. Statue. Statue. Ty sochy jsou asi hodně staré. These are antique statues. Co jsi to udělal? The plate is broken. P L A T E. Plate. Plate. Ale ne. Not again. To je skříň. A cupboard. C U P B O A R D. Cupboard. A teď si všichni společně zopakujeme. Painting. Painting. Statue. Naschle, Twiki a Twiny, a už žádné maléry. Goodbye, Twiki and Twiny. See you soon. Česká televize 2018.